Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Já jsem Pospa. Já jsem Plexi. A my vás vítáme u speciálního MSTS. No a kde dneska, Plexi, pojedem? Pojedeme z Klatov do Plzně, a to osobním vlakem 7511. Přesně tak, jenom hned na začátek podotknu, že odkaz na Plexiho kanál máte v popisku videa. No a my můžeme vyrazit. Plexi je znalec téhle tratě, takže mi k tomu bude něco říkat. No a já myslím, že mašinu máme jakž takž připravenou, to můžeme nechat takhle. Tohle přitažený, otevřeme si jízdní řád. Nedivte se tomu, že ta kamera je tak trošku jinak, ale musíme to tak mít, aby jsme se tam vlezli oba. Jo. Nebojte se, nechám Plexiho i občas mluvit, jenom teďka jsem toho chtěl říct hodně. Jo, tak. Jo, takhle přesně. No a za pár sekund odjíždíme. Nádhera. Dává odjezd, tady brzdu máme dobře. No a Plexi, co je příští zastávka? Příští stanice Točník. Pravidelný příjezd 4 hodiny 4 minuty. Nechci ti do toho kecat, ale trochu víc nahlas, jo? Dobře. Musíš být aspoň trochu slyšet. Takže tady máme 40 a volno. No a vyrážíme směr Točník. Jinak, jak říkám, Plexi je odborník na tuhle trať, takže mi bude říkat, jak to kde vypadá a tak, protože pod mě toho není zrovna nejvíc vidět. A taky v Točníku není tabule před zastávkou, že jo, Plexi? Mm-hmm. Což nám to možná bude trochu komplikovat. Jinak mluv, Plexi, k tomu klidně, co chceš říct. Dobrý. Úplně v pohodě tě nechám. Tak já nemusím říkat nic. Ale jo, tak to bys tady nemusel být, kdybys nic neříkal, že jo? Tak já nevím, co ti mám k tomu říct. Mně ne, ale lidem, popisuj, co tady je. Co tady máme za rychlostník? Tady je rychlostník 85. No vidíš, přesně, což znamená, že by mohla projet celá souprava, možná než přidáme. Ale traťovka je tady 60, tak klidně. Jo, jasně. A než přidáme na 60, už projedeme i 85. Mm-hmm. A můžeme valit 85. Táhne to krásně, si myslím. Mm-hmm. Akorát bychom si možná mohli vypnout opakovač, tady nejde vypnout opakovač. Nejde. No nejde, tady je změna na pěťové soustavy. Tak, no krásně to táhne. Já myslím, že jízdní doby budem stíhat úplně v pohodě. Mm-hmm. Stíhám to i já, to je co říct. Jo, tak Plexi to hlavně testoval v Open Rails, kde to je mnohem pomalejší a ty mašiny míň táhnou, takže tady by to mělo být úplně na klid. Upřímně, v Open Rails je to ESO úplně prostě líně jak prase. Jo, prase je dovolený slovo, v pohodě. Jo. Vždycky přidáme na 90 a jedem. Jenom se bojím toho Točníku bez tabule, ale snad nějak zvládnem. Tak jakoby na Točníku je to automatické hradlo, takže tam stačí, když začneš brzdit u předvěstí. Dobře, tak to. Pokusím se poslechnout tvoje rady, ale času máme dost, takže prostě nějak v klidu to snad zastavíme. No, pak je tam ještě jedno zákeřné místo, to nebudu prozrazovat, to ti upozorním. Jo, upozorní. A mluv víc za hlas, neboj se. Dobře. Ať seš dobře slyšet. Kolik to máme, nějaký kilometr a půl, a máme minutu a půl. To půjde. Jo, taky si myslím. Takže dneska je to takový, jak minule jsme se s Honzou bavili o zácviku, tak dneska je to takový, že Plexi je takový ten velký šéf, co tady sedí a říká mi, co mám dělat, a já chudák tady se budu snažit pod mě. V druhém dílu pojedu pravděpodobně já. Ne, pravděpodobně, ale určitě pojedeš ty. Tak určitě. Bych to malinko lízl, protože... Ještě nebrzdí, ještě máš čas. Dobře, ale už vidím upozorňovadla, takže... Jako tak na klid, ale přece jenom... Já furt ještě brzdí strašně moc brzo. Podívej se, času máme dost. K pohodě, ne? Já si to nepotřebuji podělat hned na první zastávce u tebe. Jako... Se zpožděním rozhodně nepřijedu, takže... Úplně v pohodě, na nějaký dva bary to tady můžu tak si... šolichat lehce. No a peron je tady tak úplně na akorát a došlo mi, Plexi, že my jsme ani neukázali, s jakou jedeme soupravou, takže... Ukážeme to na odjezdu z Točníka. To tady teďka vyřešíme. A já se pokusím zastavit, co nejpřesněji to půjde. Aby jsme se sem hezky vešli. Co? Co, mistře? Ale jo, paráda. Já si taky myslím, že to nebylo nejhorší, takže... Enter, přitáhneme si to, no a ukážeme vám, s čím jedeme, ale ono to po té tmě nebude vůbec vidět. Každopádně vzadu máme a co to je APEE? No, prostě jedničku. Jedničku, teď je tady BDGMEE, něco takovýho. A potom jsou tady tři BEEčka, který fakt po té tmě neuvidíte, ale... Já myslím, že to nevadí. Jinak, kdybyste se někdo divili, že na osobách je to příliš luxusní souprava, tak... Přecházelo to z pražského
RXka a po příjezdu do Plzně to zase přechází na pražské RXko. Přesně tak. Takže máme nějakých pár ještě, sekund. Ještě mašinu jsme neukázali, nebo ukázali? No nevím, ona už tam párkrát byla vidět, každopádně na čele uvidíte tabulku. Jedeme z 362 068. Najbrt tu 2. Jo, a už máme odjezd, jen tak by the way. Počkej, najbrt tu 2, najbrt 1, ne? No, najbrt 1.2. 1.2, no, přesně. Brzdu necháme tak, no a rozjíždíme se s nějakým malinkatým zpožděním, protože jsme vám ukazovali soupravu, ale to nevadí. No a co je příští zastávka? Příští zastávka je Dechtín. A hlavně pravidelný příjezd 4.08, to je důležitý. Jsou to 3 km, máme na to nějaký 3 minuty ještě. Než jsme se vyhrabali odsud, tak jsme chytli trošku zpoždění, ale to nevadí. Každopádně tady máme rychlostních 90. Tady doteď bylo 85, ne, teď bylo taky 90. No, kolik tady? To, do točníka bylo 90, no. A jak, nebo na vexli byl 80-kový rychlostník. Jo, je to možný. Ty nepředvěstěný rychlostníky, to je potvorstvo, no. No jak vidíte i tu předvěst, tak si toho tak nějak jako líp všimnete, i podvědoměji si to zapamatujete, když to máte jakoby dvakrát. Takže hezky na 90 a jedem. Já myslím, že času máme dost, přece jenom, no. Mechanické závody. Hezký. Tady máš 70, ale ještě máš čas, ještě nemusíš úplně to. Jo, jinak důležitá věc, tady by se teďka na zbrždění 20 km úplně zamlouvala jedna věc. To je tohle, no. A Plexi, řekni, proč tohle ne? No, jako úplně nejlepší by bylo zbrzdit to dynamikou, jenomže když se podíváte na mapu rekuperace, což je v podstatě mapa tratí, kde se dá dynamicky brzdit, tak zjistíte, že trať Plzeň-Klatovy má zakázanou dynamiku. Přesně tak, takže Plexi vám to hezky vysvětlil a ještě bych to mohl možná... A jo, ta je 75, takže v klidu. Jsem to chtěl ještě trochu líznout, ale dobrý. Teďka už tam rozhodně nebudu dávat výkon, protože podívejte se, že máme minutku a půl asi a jsme u tabule, takže... Ještě můžeš a podívej se, co jsi udělal teď. Zboural si tu zeď za sebou. Jakou zeď? No, neřeš. No neřeším, já vůbec nevím, co jsem udělal, ale... Já se snažím nějak rozumně zastavit. No radši mi řekni, co jsem udělal. No, ty jsi neudělal nic. Ale jako, tak ještě můžeš. Jo, aha, já už chápu, kde, v čem spočívá ten tvůj vtípek, jako ještě můžeš a sakra. No a já se teď fakt snažím, abych si to tady u mistra nepodělal a zastavil nějak normálně, ale oni tady ty perony fakt nejsou nejdelší. Ooo, brzdi. No to nestihneš. Tak si tady ze mě dělej srandu, no tak jsem to nestihl, no tak jako co, no. Ale já myslím, že to bude hodně těsný, Lukáš. No jo. No kámo, ale podívej se na to, kde je tabulka, vidíš to? Vy to pod mě nevidíte. Ale ta tabulka je ještě před těma dveřma. No. Takže, jestli o mě řekneš něco špatného, tak já si budu stěžovat, že jsem dostal debilního fíru na zácvik, jasný? Protože tohle to je regulérní zastavení. No ale takhle se zastavuje s dlouhýma soupravami, které se nevejdou na peron. Já vím, ale to je jedno, není to chyba takhle. A nesnaž se říkat něco jiného. No ne, ale takhle je to v D1, že správně by měly dveře prvního vozu zastavit do té tabulky. No, však vidíš. Takže teoreticky je to správně, ne? Jo. No, vidíš, no. Jako, žádný problém. Kolik pak máme ještě? Ještě 12 sekund do rezu, to je... Víc než 12 sekund, ne? 0,8. No ne, ale 30. Jako tady čas nástupu. Jo tak, no a pak ještě dalších pár sekund navíc, jo. Takže... Já myslím, že je to úplně v pohodě. Ale nebojte se, za týden budu zase buzerovat a Plexi ho pořádně za každou chybu. Já mu to vrátím. Ale ne, tak jako uznávám, že to byla moje chyba, ale... A kdo řekl, že musíš poslouchat moje příkazy? Nevím, ale tak jako dávalo by to smysl celkem. Řekni, co je příští stanice? Příští stanice je Švihov u Klatov, pravidelný příjezd 4 hodiny, 11 minut a 30 vteřin. Což... by lidi v jízdním řádu neviděli těch 30 vteřin, ale... Ale v sešiťáku to má. V sešiťáku to je důležitý. Tím se řídíme. Jak je to daleko, 2,5 km, tak tam jsme hned. Mm-hmm. A přidáme pořádně, jinak jestli se nemýlím, tak je tady 80. Ani tomu nemusíš šlapat na krk. No nemusím, ale můžu.
No ano mistře, občerstvěte se, ať nemáte sucho v hrdle a máte čas a teda a máte sílu mi dávat rozkazy. Tak, malinko tomu přidáme. Ale já myslím, že časově jsme na tom dobře, podívejte se, máme nějakých kolik, 2 minuty do příjezdu na 2 kilometry, necháme to jet a ať to dělá, co umí. Jinak my samozřejmě tu druhou část budeme natáčet ještě dneska. Jo. Nebude sem Plexi jezdit za týden kvůli tomu videu, ale pro vás to bude za týden. Nějak se mi to rozjíždí, mám takový pocit jako. Jo, rozjíždí. No, malinko tomu přidáme, teda malinko přidáme, malinko tomu ubereme. A tak jako můžeme tomu malinko přidat, jestli myslíš ten tlak v brzdách? No právě, takhle jsem myslel. Malinko přidáme jako tlaku, tím pádem ubereme rychlosti. Tlak v brzdových válcích. Nějakých 900 metrů. No. No, tady už je věc, tak tady můžeš začít brzdit. Pomalu, ale jistě. Víš to, že poté mě to není úplně dobře vidět, no ale tak nějaké 1 až 2 bary, jen tak jako lehce. Víte si, že jsme teprve u vjezdu, nejedeme ani moc rychle. Ale už to zbrzdí radši, aby se ti nestalo to, co mě při zkušebce. Jo, tady Plexi totiž úplně krásně přejel peron, takže. A tak jako nepřijel jsem ho, akorát lidi vystupovali na druhou stranu. Jo, zastavil správně, ale u špatnýho, no to je pravda. Jo. No. Úplně v pohodě. Si nejsem úplně jistý, kde ten peron končí, vede ještě kousek za tím přechodem, no, vede. No, za to návěstidlo už nevede. Jo, už to vidím. Akorát vůbec nedokážu odhadnout délku soupravy, takže proto radši zastavím úplně, no. Co to půjde. Tak a už to povolíme, protože už tam máme dost teda. Já myslím, že tohle zastavení zase bude úplně přesný. Mm-hmm. Celkem jsem se jako snažil, zastavu už zarvem přídavnou. Enter a jsem na to sám zvědavej, no dívej. Paráda, jak to vychází vzadu. Jo dobře, to jsem vůbec nemusel dělat takovou blbost, nemohl jsem zastavit před přechodem, ale... No ale to je přesně jak... Jak co? Jak... No nevím, jestli to můžu říct, jak cip. Jo, to můžeš. Tomu stejně nikdo, kdo není z Ostravska, nerozumí, no, takže to můžeš být úplně v pohodě. Jo, to je nádhera. Já jsem za každou cenu chtěl zajet až dozadu, i když vidím, že to bylo úplně zbytečný, ale... To nevadí. Tož je aj chytrému pritrafi, ne? No jasně, přesně tak, slyšeli jste to jsou ty jejich ostravský moudra. Chytré... Počkej, co to bylo za zvuk teď? Nevím, to je jedno. Každopádně už máme odjezd, radši si to uložíme, kdyby náhodou něco povolíme. A můžeme vyrazit. Příští stanice, Červené Poříčí, pravidelný příjezd, 4 hodiny 15 minut. Kolik? 3 minutky? Vlastně to, jo, to zvládáme snad. Ale teď se totálně neorientuju, jaká je tady rychlost, Plexi, furt 80. Rychlost je tady... Mám takový pocit, že tam byla dokonce i 60. 60? Před zbrželi jsme na 70. Ty já vůbec nevím. Doufejme, že za stanicí bude nějaký rychlostní, protože... Jako měl by, ale viděl jsi ty křivý koleje, ne? No tady teďka jo, tady teď byly drsný, no. Počkej, tak když tak už uber. Však já se to budu snažit držet na těch 60 a snad bude nějaký rychlostník, ale... Možná bychom si na to mohli trochu víc dávat bacha. To by do příště asi neškodilo. To ne. Tak to nevím, jestli bude nějakej. A tak jako... A jo, dobrý, jo. Už tady něco je. 75, podíváme se, kolik bylo zpátky. Ukaž. 80, jsem ti říkal, že 80. Bylo to 80. Jo, bylo to 80. A každopádně teďka 75. Tak můžeme jet i lehce přes, ať doženeme zpoždění. Teďka viděl jsem, že jsi chtěl něco říct, tak můžeš to říct. Skáček, tam byl. A tak jako i kdyby, tak jsme si to ve Švihově uložili. A právě. Kdyby náhodou, tak vám to střihneme, ale teďka už víme, že je tady 90 a můžeme valit. Každopádně zastavování z 90, no, to bude zajímavý. Ale tady fakt je blbý ta strašně dlouhá souprava, no. Nevím, jestli jste to předtím viděli, ale máme přece jenom 5 vozů. Klasická souprava od RX-u a to už je drsný. Ale v jedné zastávce se ti to bude hodně hodit, ta dlouhá souprava. Tady tato ještě není. Proč se mi bude hodně hodit? No,
Já to nechci říkat. No tak to neříkej. To já myslím, že se to včas dozvím. Jo. Akorát bude třeba sledovat trať hodně. No, s tím nemám problém. No, dobře, nemám problém. Takhle, někteří už by mohli podotknout, že to úplně není pravda, že s tím mám problém, že sledovat trať jako občas není jednoduchý, zvláště když jsme tady dva a tak nějak se jako bavíme a... No, ještě to přibrzdí. No, přibržduju. Jo, dobře, tak zase to bude zastavení. Ty jo, já už nehraju, fakt já nic nevidím a zase je to zastavení jako prase, ale počkej, tady ještě peronek dál, tak to je v pohodě. To se bojím, že se tam ani nevlezu, já jsem si myslel, že tady už není peron. Ukáž? No. Děláš si srandu. Tak tohle to dneska teda, tohle to je ale bezchybný. Ale víš, co mě zmátlo, já jsem si myslel, že tady, počkej, kde to je? Myslím, že to tady tak zvenku vidět, ale tady to prostě vypadalo, že už ten peron končí. No, právě. A on nekončil. Potvora jedna. No, tak teda... Dneska mám víc štěstí jak rozumu, to je sice pravda, ale... To nevadí. Červené poříčí. Kolik pak máme ještě? Pár sekund? Budeme mít 2 sekundy zpoždění, protože čas nástupu je asi o 2 sekundy delší než jízdní řád. Tak. Vám, že brzdu mám správně. Pořádně přidáme. Řekni, co je za příští zastávku. Příští zastávka je Borovy zastávka. A máme tam být 4.19.30. No, tady toho času není za stolik, když si jeme, že je to víc jak 4 kilometry, tak uvidíme, jak to zvládneme, no. Ale tak jo, já ti věřím. Já vím, že mi věříš po tom, co už jsem zvládl, že? Jo. A tak jako ty ani normálně, myslíte se, nemáš problém jet po, na čas. No nemám problém, ale tak víš co, přece jenom pod mě to je trochu těžší, kolik pak tady je? 80. Ono pod mě jako v reálu je krásná viditelnost, ale tady vy vidíte, že prostě vidíte jenom určitý úsek před sebe a ne úplně do nekonečna. V reálu je to úplně nádhera, vy vidíte osvětlenou trať strašně daleko před sebou a třeba zastávku vidíte tam světla a takový podobný věci nádherně. Nebylo tady 80? Ne, 85. Jo, dobře, asi 80, máš pravdu. A už bys to na mě žaloval, že? A ne, ty seš hodnej, já ti věřím. Bylo tady 80, no. To víš, po ránu, já tady tak jako klimbám víceméně. Jo. No, kolik to je 80, no jo, no. Jako ve 4 hodiny, komu by se chtělo vnímat trať? No, právě. A to mi došlo, že ještě do stanice bysme měli stáhnout to natlumený světla, že jo, jenže to bysme neviděli vůbec nic. Či jak to tady je? To mi říkají, že ty tlumený světla vypadají takhle. No tak to asi do stanice nebudem to. Protože tak se to samozřejmě dělá, abyste tam neoslňovali moc, ale... Jako... Tady by to asi nebylo vhodné, jak jsme na tom s časem. 2 minuty do příjezdu, v pohodě úplně. To už by se potom zastavování ve stanici se zhašeným reflektorem rovnalo tomu. Vaší vláčkařské výzvě. No to jo. Že to jako by nebylo vidět absolutně nic. Ve vláčkařské výzve to bylo pěkný, no, akorát Honzovi nějak nedošlo, že ta rakev prostě není schopná zastavit na 300 metrech. No hol, to chvilku trvá. Ještě to EDBčko je takový nespolehlivý, který v MSTS vlastně ani není, takže... To je to, že v MSTS je to takový prostě strašně zjednodušený, takže... V reálu by vám dost pomohlo EDBčko, i když věřím, že u té 8-4-3 ani moc ne. Tak, jak jsme na tom, ještě 900 metrů. Už tam měl tabuli. Jo, tabuli jsem viděl. Ale já tentokrát budu fakt přibržovat pomalu v klidu, protože jako mám hroznýho času. A nerad bych si dovolil další průšvih, takže... Fakt jako na pohodu nějaký 2 bary tam hodím. Pomalu budu dojíždět. Jo, dobře, ještě je to celkem daleko, já už jedu 50, ale... Říkal jsem, že si to můžu dovolit, takže... Takže si to můžu dovolit. Pamatuj si rychlostník, prosím tě, pak mi ho připomeneš. Jo, 80. Čili to je peron tady vpravo, jako jo. Jo. Ježiš, to není vůbec vidět. No, 5 vozů je dost. No, tak není to vidět. Křák je svině. Křák je svině, přesně. Nevím, jestli bych ještě neměl zajet dál, Lukáš, ne, dobrý. To je dobrý. Jo. Stejně teďka, jak jsem to přerušil, to brždění a podíval se, tak zase zastavím úplně na konci, ale... Už je jedno, šup, povolit hezky.
No a dívej, přijíždíme s 20 sekundovým náskokem, to je. Paráda. Já myslím, že to je nádhera. Mohli bychom si to zase uložit, kdyby náhodou. Ano, úplně v pohodě. Je mě sice mrzí, že vy toho pod mě za stolik nevidíte, když se díváme zvenku, protože nevím proč plexi, ale ten Fraps to prostě stmaví. S tím ty asi zkušenosti nemáš, ale i když my jakž takž něco vidíme, tak tady takhle diváci nevidí skoro nic. Ale mám zkušenosti, že při pohledu z kabiny je to vidět krásně, takže... Tady si myslím, že by s tím neměl být nejmenší problém. Kolik pak máme? Ještě pár sekund? 15? Zapískáme na vlakoše, že už můžeme jet. Tak. Ještě máme 7 sekund. Pamatuješ si z hlavy, co je příští zastávka? Lužany. To jsem zvědavej teda. Dobře. Plexi se nezdá, já jsem říkal, že to je odborník. Na to, že je to kraj, ve kterým jsme nikdy nebyli, nebo nevím, Plexi, byl jsi tam? Ne, nikdy. Taky tady tu trať jako vůbec. To je úplně druhý konec republiky. No jo. 4.22.30. No, to je kousíček. 3 kilometry, tam jsme hned. A je tady 80, pamatuju si to správně? Jo. Jak jsem ti říkal, ať si pamatuješ rychlostník. Vy už asi víte, jak je tohle video dlouhý, ale mělo by mít přesně půl hodiny, nebo jak to vyjde podle stanice. A to z toho důvodu, že jízda má přesně hodinu, tak aby nám to nějak hezky vyšlo. No, v Přešticích, já nevím, v Přešticích to asi střihnem a pak půjdu já. Jo. Protože v Přešticích by to mělo být nějak 28 minut. No, tak to je ideální. Prostě nějak kolem té půl to zabalíme. Jo. Takže kolik pak máme ještě 2 kilometry? No a času tady není za stolik. Přece jenom... Máme 2 kilometry a minutu a půl. No to, celou. To není nejvíc. To musíš uznat, že by to mohlo být i lepší. Kilák a půl. Tady asi si nemůžu dovolit brzdit moc dopředu. Mm-hmm. I když půl minutka pobytu, no aby tam nebyl moc dlouhý čas nástupu, ten no, to dovede. Právě. Ten to dovede zkazit, že vy si řeknete v pohodě, ale zjistíte, že je tam čas nástupu jako prase. Ježi, protože ta tabule 1300 metrů předem, to je úplně zbytečný. Vy říkáš, že z 80 to musí být tak strašně dopředu. A tady je ten chyták. Připravte stažení sběrače, no nádhera. Jo. To fakt asi radši budu dojíždět pomalu a jak jsi to říkal, kde musím zastavit? Úplně až na konci. Úplně až na konci, jo. A tady na tom modelu se stavuje P nebo Shift P? P jenom, že? Péčko. Jo. Dobře. Že jako, vy to sice nevidíte teďka, ale držte pospovy palce. Se bojím, že to bude fakt nějaká sviňárna teď. Počkej, to už je peron tady vpravo? No. To si děláš srandu. Už ho stáhni. No už jsem ho stáhl. Počkat, to vážně? Ne. Nezastavuj, kámo. To by byl průser. Kdo vymyslel stahovačku na tak debilním místě? No a už brzdí, ale... Tak jako nepomáhá ti k tomuto EDBčko, nemá to elektriku a tak jako tady stejně by ti ani tak moc nepomohlo s toutou. Ty jo, ale krásně, jestli to tady vidíte, tak tady jo. Úplně tabulka. Určitě to vidí. Tak už ho zvedni. Už ho zvednu a vzadu. Zvedni ty hrábě, no paráda. Jo, ten peron je dlouhej, tak tady se počítá totiž s tím, že i na druhou stranu vy asi musíte zastavit právě. Až zatím. Takže prostě ten peron musí být dlouhej, no. Fú, ale tohle bylo zajímavý teda. Ale bál jsem si, že to bude i víc na konci teda. Mm. Ještě kdyby ta cedulka byla někde na tomhle sloupě, tak to by bylo zajímavější. No, ona byla ještě bylo, o sloup dřív asi. Kolik pak máme času? Počkej, 23.00 jsme měli jet. Tak máme půl minutky zpoždění, no. To nevadí. Půl minutu ještě nikdo neřeší. No to fakt ne. Kdyby měl někdo řešit půl minutu, tak... Přeštice. 26 až 28, tak tam to asi přepůlíme, no. Takže já si užiju poslední traťovej úsek, kde jedu já. Příště budete pozorovat Plexiho. Přesně tak. Krásně nahrazuješ Honzu. Přesně tak je důležitý. Jak daleko to je 2,5 kilometru, tak tam jsme hned.
pořád 80, já si nejsem jistý nějak. Ne, 75 tam byly. 75, rychlostní. Jo, je to možný. Ani nevím, jak je tady nastavená záchrana, kdy nám jí to hodí při překročení okolik, ale jednu dobu jsme tam, myslím, překračovali i o víc jak 5 a bylo to v pohodě, takže... Já myslím, že v klidu. Tak, 2 kilometry a krásně už to dojedem. Doufám, že máme nahozený správný panťák, já to nějak nevidím ještě tady proti tomu světlu, ale jo, máme. Jo, máme. Už to uber. Jo, ono ty panťáky totiž fungují u každého modelu jinak. Mm. U některého máte shift P nahození druhýho, u některý stažení prvního a tak. Prostě to P a shift P je takový, že se dost líší. Ale tady u toho je to čistě, že P je zadní, shift P přední. Je to tak, ne? Jo, jo, myslím, že jo. Takže na předvěsti máme volno. Krásně na boku je, aby byla vidět i v tom oblouku. To je nějak 900 metrů a to ještě nejsme ani u vjezdu. Hmm. Tak to bude ten peron hodně na téhle straně asi. No, staniční budova bude vpravo. Jo. Už si nepamatuju, ale myslím, že peron bude hodně jakoby na téhle straně stanice, že jo? Tím, že jsme u vjezdu a je to 600 metrů ke konci, tak spíš 500. Už bys mohl, ale tak jedu 60, že jo? Jedu pomalu. Tady na nás čeká kámoš. Jaký pak kámoš? Další ESO. Lokomotivní vlak do Klatov. Nevím, jestli už jsme to zmiňovali, ale aktivitu tvořil Plexi, takže on by o tom měl vědět úplně všechno. Teď nevím, kde ten peron končí, jo, až dál, dobrý. Vlastně to LVčko jede pro další RXko do Prahy. A tady si myslím, že to je dost dlouhý, jo, úplně v pohodě. Tady asi není potřeba zastávat před přechodem, když tam stejně lidi nemají co dělat, no, takže... No, tak no. Jestliže je budova opravdu vpravo, tak... Podívejte se, jak na čas jsme přijeli. Hop. Kolik? 3 sekundy zpoždění. Každopádně tady si to uložíme, dáme pauzu, no a pro dnešek se tady s váma rozloučíme. Příští týden budeme pokračovat, pojede Plexi. Ano. Pro nás to bude hned. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Samozřejmě omluvte to, že někdy jste to možná viděli pod mě trochu hůř, ale tak to prostě je. Ale je to zase zajímavější. Takže my se na vás těšíme zase za týden. Čau, čau. Čau.